okamžitě zastavte! Mají elán, vytrvalost a... A kdyby šlo do tuhého čtvrťák, ať můžete kdekoliv zavolat policii. Dva hlídači, co jednají jak pravý poldové. Tihle dva klamou tělem. Půl roku jsem kvůli tobě strávil za mřížema. To ti dali jenom půl roku? Policajti na baterky. Příští pondělí na Nova Cinema.